Tak ahoj, já vás taky zdravím všechny domů ke svým počítačům. Díky, že jste přišli na dnešní první online po sobotu. Já si tam takhle pustím prezentaci. A jdeme na to. Takže já bych vám dneska chtěl ukázat stack v Dockeru, který používám. A chtěl bych vám ukázat, jak s tím správně pracovat a hlavně, jak využívat všechny nástroje a všechny služby v Dockeru společně. A často vydávám na Slacku třeba v kanálu, že ta konfigurace toho Dockeru je většinou překombinovaná. Tak si vám chci ukázat, jak tu konfiguraci udělat pokud možno co nejjednodušší. A připravil jsem si právě jakoby většinou, když něco ukazuju, tak ukazuju nějaký jednoduchý stack, jenom nějaký PHPčko, tak tentokrát jsem si připravil trošku rozsáhlejší stack, kde využijeme Redis, Elastic a tak dále. Tak já teda přejdu tady o krok dál. Takže budeme mít aplikaci Netted 3, použijeme PHP 7.4, rozjedem si databázy, rozjedem si Elastic, využijeme knihovnu vyloženě od Elastiku oficiální, využijeme nějaké rozšíření od mého kolegy z Pecky a potom si rozjedeme i dokonce Rabbit a Redis. A když nám zbyde čas, tak ještě si rozjedeme i Noteco a Xdebug, abychom si to vyzkoušeli opravdu kompletně. Ten většina času bude demíčko, bude takové rozsáhlejší, tak doufám, že všichni vydržíte. Tak jo, tak jdeme na to. Tak já vám nejdřív představím tu aplikaci, co budeme mít. Takže já si skočím tady do vizuálka. Kubo, já tě ještě poprosím, když teďka sdílíš obrazovku, klikni ještě na videokameru v tom Jitsi a objeví se, budeš tam vidět i ty. Současně. Jo, no to si nejsem jistý, mě to včera nějak zlobilo potom. Aha, dobře, nevadí, tak pokračujeme. Takže jo, takže asi bez toho radši, jo. Takže máme tady nějakou obyčejnou, je to normálně sandbox netí, která je 3.0. A podíváme se do kompouzoru, co nás tady čeká. Takže je to teda 3.0 nete, tedy PHP 7.4 a pak tady máme nějaké rozšíření. Využijeme tady RabbitMQ, Elastic a ten Redis na konzoli a tak dále. Takže první, co potřebujeme, je nainstalovat si vendor. Nebo obecně to PHPčko a tak. Takže my si připravíme, samozřejmě vždycky vycházíme z nějakého Docker Compose fileu. Takže si vytvoříme nový Docker Compose YAML. Tak, na prvním místě vždycky máme verzi pro ten Docker Compose. Já používám verzi 3.3 a můžeme už definovat ty services. Takže k tomu, aby jsme nainstalovali Composer, tak máme několik cest. Buď to využijeme už nějaký hotový image, kde máme jak PHP, tak i Composer. A já často pro jednoduchost celého toho stacku tak využívám vyloženě image od Composeru. Takže já si pomenuji tu servisu Composer, využiju image Composer latest. Tak. A teď mu tam dáme nějaký volumes. Volumes v našem případě bude ta složka, ve které jsem. A namapuju si ji třeba na složku app. Musím říct tomu, ty service, kde má startovat, v jaký složce se má spouštět ty příkazy. Takže to je workdir. Tam mu řeknu právě to app. Co má dělat za command? Tak by default já teda budu dávat composer install. A tak v tom případě musím teda, protože tam vlastně využívám obyčejný image, který nemá návaznost na tu aplikaci, tak v tom případě musím teda použít to ne úplně, úplně správné platform request. Ale je to taková jako jednodušší cesta za mě na ten vývoj, že mám prostě composer bokem, že ho nemám v nějakým jako imidži, který by potom byl zbytečně obsáhlej. Takže tohle to by nám mělo stačit. Teď když dám docker compose app,
Aha. To se nám to tady stalo. Divný. Moment. Podíváme se, co jsem tady dělal. To je špatně odřádkovaný. No nic, tak vidíme. Použiju si tady to. Pomocníka. Tak, pojmenujeme Composer. Tak, zkusíme znovu. No nic, tak. Jednodušíme. Tak. Ne, vychází z toho, co už tady máme. Database, já se mám pouze. Máme tady version service composer. Tak zkusíme. Jo. Takže přesně jak jsme čekali, že? Nic, tak já zkusím přejít do druhého, do toho, do PHP Stormu. Bude pro tento účel asi lepší. To tam mám i zapovádí. Tak, momentík. Chvilku mi vydržte, omlouvám se. Ale to k tomu živému live demo patří. Jsem to dneska zkoušel asi jenom 60krát, že jo, tak. Proč by to mělo teďkon fungovat? Takže momentík, settings, font. Takže já to z toho zkusím přes PHP Storm. Share, tak. Zkusíme PHP Storm, který přeci jenom holduju trošku víc, vzhledem k tomu, že většinu času dělám v PHPčku. Tak to zkusíme znovu, takže. Tři services composer inch composer latest volumes A tady ne, tady jenom app borgdir a spuštění komponu install perform rekvace. Tak, já to docupnu. To jsem nechtěl, co tak teď, co se stalo, jo, bychom viděli, jo. Takže, máme servisu Composer, vychází z toho image Composer, z oficiálního, je tam nalinkovaná ta aplikace a je tam nastavený taky workdir, ten, kam jsme nalinkovali ty soubory. Při startu toho kontejneru se mi volá Composer install s tím Ignore Platform Rex, aby to bylo co nejjednodušší. Já už Vendor měl nainstalovaný, takže mi se samozřejmě tady nic se mi nenainstalovalo a skončilo to teda z nulou. Já tady používám, jestli jste si všimli, aliasy, že to se proces znamená letiko plus PS, budu asi zkusit psát celý, ale vůbec to možná uletí, to si již tak omlouvám. Takže tady vidím, že mi Composer skončil s exitem 0. Takže super, že Vendor mám nainstalovaný. Budeme pokračovat dál, takže jak jsem říkal, potřebuje PHP, takže tu aplikaci si jmenuju web. A budu předpokládat, že vyjdu, že budu chtít PHP 7.4 Apache. Tak, u Apache víme, že jeho cesta je var, www.html, www, ten základní rootdir, my to dáme takhle. A tady budeme potřebovat porty, na kterých se na tu aplikaci dostaneme. Takže já vyberu takový standard 8080 a na 80. Ty porty a to expouzování je dobrý nebo je správný dělat pouze u těch služeb, které potřebujeme mít zvenku dostupný. Jo, to si povíme příště. Často je chyba ta, že všichni používají ty porty, expouzují, když nemusí.
Jo, expozují porty databázy, expozují porty i Rabbitovi. To není vůbec potřeba. Stačí expozovat pouze a jen porty těch služeb, na které se potřebuje dostat z toho hosta, po případě zvenku. V tomto případě teda web potřebujeme se dostat zvenku, takže na portu 880 na localhostu mi půjde port 80 z toho kontejneru. Takže docker pulse up. Používám připínač D, abych to měl jako dýma na pozadí. Tak. Se podívat, když tady dám docker compose logs, připínač F a dám tady to web. Tak se podívám, co se děje v tom kontejneru uvnitř. Takže vidím, že mi to tady naskočilo. Takže teď, když se přepneme do Chromu, tak už uvidíme na localhostu na portu 8080, vidíme Forbidden. Máme tam Apache, takže a ten má v základu HTML/www a my jsme to nalinkovali jenom to HTML, že vlastně jakoby tam není žádná složka, kam on by jako měl přístup by default. Takže to samozřejmě je snadný na vyřešení. My mu musíme dát ještě nějaký virtual host. Já to standardně dělám tak, že si vytvořím složku, Docker. Takže já se musím zase přepnout, zpátky se přepneme do toho IDčka a tam budeme chvilku zápasit. Takže po sobotě si vytvoříme složku .docker, já ji schválně dělám tečko, by byla na začátku. A je to takový konfigurační, takže z toho důvodu. A v ní podsložku Apache, ať víme, jaký služby to slouží. Já si tady teda pomůžu, skopíruji si tady, tady to. Takže tady máme základní definici. Virtualhost to, že cokoliv, co přijde na port 80 do toho kontejneru, směřují tady na ten virtualhost. To znamená, tady mám tu nete aplikaci a tady je ta www složka v té nete aplikaci. Server name podtržítko je vlastně jakýkoliv si je server name. Tak, já se teď zase se vrátíme zpátky do toho Docker Compose. Takže to je další věc, kterou teda musíme nalinkovat. Tečka docker /apache site. My víme, kde je v Apache, takže www. Ne, to není. Etc. Apache 2/sites/net. Jo? Tak, já to vypnu. Docel se do krokom pouze stop. Musíme zastavit ty služby. Ale nahodím do krokom pouze up. Docel do krokom pouze up pomlčka do. Tak, já teď musím zkontroluji, co se nám tady stalo. Jo. Tak a můžeme vidět krásný server error. Takže se můžeme podívat, co se nám tam stalo, co se nám tam děje. A předpokládám, že to už budou nějaké věci, které budeme muset vyřešit v rámci pokračování. Jo. Tak například je to znamená, tady v tom případě to, že nemáme nainstalovanou extensionu Redisu, který potřebujeme. No, tak přejdeme dál. Takže jdeme zpátky do IDčka a jdeme pokračovat. Takže zpátky do našeho kompouzu. A my tady vycházíme z nějakého oficiálního image PHP 7.4, což teda jako nemůžeme, protože potřebujeme do ní doinstalovat nějaké věci. Takže asi využijeme složku .docker, kterou tady máme a vytvoříme si v ní soubor docker file. Předpis právě toho docker image a já si tady skopíruju toho docker image. Takže to tady píšeme. From PHP 7.4 Apache, to je to samé, co je z toho image, vycházíme. Ale tady jsou právě věci, které děláme nad tím. Což znamená,
my si spustíme, zapneme Simo Trevrite u Apache, aby nám fungovaly URL. Potom si nainstalujeme extensionu pro PDO a PDO-MySQL, aby nám fungovala MetaDatabase. A pak si nainstalujeme extensionu pro Redis. Takže mám ten Dockerfile, musím ho definovat v tom Compose. Takže místo image tady dám build a řeknu mu zbuildit /docker. Dám Docker Compose stop. Dám Docker Compose up a s přepínačem build. Ty on teda jde a zbuildí to z toho právě udělá, zbuildí ten image, jo, zbuildí to. Tak, teď to teda zkontrolujem, co nám to udělalo. Jo. Tak, teď se podíváme, co se nám stalo na tom, v tom Chromu. Tak, pokračili jsme dál, extension je nainstalovaná. A já se jenom podívám takovou do Slacku, jestli je všechno v pořádku. Teda do chatu, vypadá to, že ano. Tak jdeme dál. Takže co tady máme? No, máme tady chybu, že se nemůžu připojit k Redisu. No, bo Redis nemáme. Tak můžeme pokračovat. Takže jdeme zpátky do IDčka a jdeme pokračovat, co tam máme dál. Share. Takže máme web. Potřebujeme Redis. Logicky pomenujeme Redis a image Redis Alpine. De facto to je jediný nastavení pro Redis, který potřebujete. Žádný porty, vůbec nic. Stačí jen a pouze takhle Redis a image Redis Alpine. Jo? A jenom teď, abyste si říkáte, kde tady jako čaru, možná ty image, jo? Tak zase já teda ještě na chvilku skočíme zpátky do Chromu. Tak normálně veškeré tyto image a jak se s nimi pracuje, tak hub.docker.com a tady najdete úplně všechno. Dám tady Redis a většinou na prvním místě jsou taky ty oficiální image, který já úplně krásně můžu použít a většinou tady i příjemná i dokumentace, co můžu udělat. Takže mám tady vložený Redis a vím, že mi stačí jenom tady ta jednoduchá instalace Redisu takhle jednoduchým způsobem, že vím, že ten image se jmenuje Redis a můžu ji použít. Teď se jenom ještě půjdeme, tady si zkusím co vyhledat. Tady pak třeba máme právě vidět, když chceme persistovat data toho Redisu, což u toho Redisu nevím, jestli je úplně žádoucí, ale když chceme persistovat ty data, tak tady vidíme, že to je to složka lomeno data v tom kontejneru a můžeme ji persistovat kamkoliv chceme. Což by teda v našem případě v tom kódu znamenalo, že když chceme persistovat ty data, tak si uděláme nějaký volumes, třeba data Redis. A máme tady volumes, data Redis a tady dáme lomeno data. Nám stačí, aby jsme persistovali data Redisu na disk. Když dám bychom budu opakovat DCU, Compose Abri, tak mi naskočí Redis. Což bylo ten žádoucí stav. Když se podíváme do aplikace, mám tady nějaký lokal Neon, tak tady máme databázy, v Commonu, tady máme nastavení Redisu a tady máme host Redis. Ten host je buď to definovaný přímo v tom Docker Compose, a nebo je to vyloženě název té servisy. Že ve chvíli, kdy máme servis nazvanou Redis, tak ten hostname je Redis a můžeme ho takhle použít. Vidíte, nikde jsem neexpouzoval žádný porty, protože ten stack v tom Docker Compose si udělá vlastní síť mezi sebou. Tady to je vlastně vidět, je to vlastně, tady vejš to bude, že si vytvořil síť, a tím pádem je to všechno v jedné síti, takže vyloženě ty kontejnery se vidí, aniž by se muselo cokoliv expouzovat. Není to vůbec nutný, je to právě spíš na škodu, protože ve chvíli, kdy tady budu expouzovat, tak najednou ten Redis, který má být interní pro tu aplikaci, já expouzuju ven, což opravdu jakože nechci. Takže v tuto chvíli já si zase podívám, jak to vypadá na tom frontendu.
Takže teď vám tam skočím, ať vidíte, co se mi tam stalo. Tak, pokročíme zase o kousek dál. A máme tady No Aleph Nodes Font in Your Cluster. Jo, protože chci mít moderní frontend, chci ho jít kompletně z Elastiku, na žádná databáze, tak jsem tam nasadil Elastic, ale nemám Elastic nikde zatím. Takže ho musíme ho rozjet. Takže můžeme, když jsme tady, tak se můžeme vyjít právě z toho hubu. Takže já si tady zadám, že chci Elasticsearch. A zase oficiální image, Elasticsearch. A co nám tady píšou? Mají dvě verze, dva tagy, 761, 687. A jak to rozjedu? Musím tady mít, je to image Elasticsearch a ten tag. A je tady nutná, když nemám cluster, když mám jenom jeden node, tak tady musím dát environment proměnou discovery type single node. Jo, no tak jdeme na to. Takže se přepneme do IDčka a nadefinujeme si. Takže posunu, tak. Takže jdeme dál. Elastic se arg. Mič. A je to tedy. Já si tady jenom trošičku odkoukám ze zálohy a jenom proto, abych si tam to nemusel vypisovat. Jo, tak je tak. Tak. Takže. Takže minimálně nastavení, který nám stačí zase. Jo, název, image a ty environment, které jsme tam viděli. Zase, nemusel bych expozovat port, dokonce to je nežádoucí, protože ta aplikace vevnitř by ho zase viděla. Já se ale expozuju, a to z prostého důvodu, protože si do něj budu chtít koukat, aby jsme si ukázali, jak je na tom. Takže stačí jen a pouze takhle vyexpozovat. Elastic běží na portu 9200, já ten samý port expozuju ven, žádný komplikace. Nahodím, Elastic search nastartoval, je dan, když se dáte celou takový compose logs.f a Elastic. Tak, mi to něco řekne za chvíli, jo, teď to startuje. A když se podíváme do Chromu, když se podívám do Chromu já a pak i vy, znova. Tak, když se podíváme do Chromu, tak už tady vidíme, že nám běží Elastic. Vidíme, že je připravený k vyhledávání. Tak, a já tam mám budu tam mít připravený index, který se jmenuje posobota article a chci budu na něm vyhledávat ty články. Takže, jak vidíme, ne, to nám nejde, to jak tam ještě tam žádný index není. A když půjdeme na tu naší homepage, tak dostaneme takový krásnou čtyřku, protože tam prostě nejsou data. Ani ten index. Takže už vidíme, že tady vidíme, že se tady snaží Redis číst a zapisovat, takže stále probazává, protože ukládá nic. A Elastic teda jede, ale není co by přečet, takže protože nic nezná. Dobrý, tak můžeme dál. Podíváme se do aplikace a budeme definovat dál, co s tím indexováním. Takže. Jdeme na to. Takže máme tady vyexpouzováno, je tady Elastic, to znamená, já když se podívám do local neonu, tak je tady parametr Elastic hostname a je ten Elasticsearch. Zase název servisy je název toho hosta. No, a my ty články nikde potřebujeme uložený, my potřebujeme vodníku indexovat. Tak tady vidíte, že mám nějakou databázi. Tak si zadefinujeme databázi. Já si se skopíruju. Takže, co tady máme pěknýho? Máme tady image, MariaDB latest. Pro nějaký jako serióznější běh bych doporučil si konkrétní verzi, ale já budu vycházet z toho latest. Mám tady volumes. Když bychom se podívali zase do toho ten Docker Hub, tak tam dohledáme, že při startu toho do kontejneru MariaDB
tak ona spouští veškerý SQL, který najde v té složce Docker entry point init dbd. Jo, tady v té složce. Cokoliv ona najde, tak odpověď tak spustí. Takže já tady mám ve složce Docker, nemám, budu mít. Database si tady skopíruju, nechci toto. Copy. Data, Docker tady. Takže tady mám nějakou inicializaci databáze. Je to vlastně přidání tabulky articles a insert první nějakého článku, abych měl vždycky nějaký dummy data při startu té aplikace. Takže to mám takhle nalinkovaný, že když spustím tenhle ten servis, tak mi to spustí SQL v té složce. A mám tady nějaké environmenty, což je zase v tom Docker Hubu, a mám tady nějaký defaultní MySQL root, user, password, database, všechno po sobota. Stejně, aby to korespondovalo s tím local neonem, jo, database name po sobota, a hostname je database, což je tady database. Opět, nikde neexpozuju žádný porty, jo, opravdu 3.3.0.6 expozovat ven na nějakým veřejným stroji by opravdu nebylo moudrý. Tak jo, takže já tady můžu vyskočit z toho logu a nahodíme to. Takže už startuje databáze. Databáze naskočí, no ale teď já bych se o ní chtěl podívat. No tak jako ta možnost tady je. A není to teda úplně jako tady u toho adminera, já třeba jako doporučuji, jako nemusí být nutně adminer pro každý projekt zvlášť. Může být samozřejmě jeden adminer v nějakým globálním devsteku, který jako máme k dispozici. Ale pokud dělám tak jednorazový projekt, tak si adminera můžu rozjet jako službu v tom konkrétním stacku. Takže opět nahodíme a adminer nám naskočí. My se přesuneme do Chromu. Tak a na portu 8.8.1, kde jsme spouzovali, už nám běží adminer. Já můžu využít database po sobota. Tak, jsme tady po sobotě, databáze po sobota a už tady máme i rovnou nějaký data. Jo, je tady tabulka articles a v ní máme jeden článek. Takže aniž bych tam cokoliv vkládal, prostě tím initem se to všechno udělá. Tak, ale to furt neří to, že tam nemáme ten elastik. No, aby jsme zakomponovali všechny ty služby, které máme k dispozici, tak tam dáme Rabbita. Bude tam nějaký command, který nám nebude. Je tam nějaký command, který, když se podíváme, tady nějaký command, který naplní tu frontu. Jo, on vezme všechny články a nasype to do Rabbita. Takže potřebujeme Rabbita, takže jdem si nadefinovat Rabbita. Takže já si zase vyjdu tady odsáč, ať to mám, tak ukážeme si, co tady všechno potřebujeme. Potřebujeme Rabbita. Takže vycházím z Rabbit 3 management, je to z toho důvodu, abych měl ten management, to klikátko, abychom se do něj zase mohli podívat. A to je taky vlastně jediný port, který expozuju. Vůbec neexpozuju port to 5.6.7.2, který je standardní port pro Rabbita, ale expozuju jenom ten 1.5.6.7.2, což je ten pro ten management. Jo, protože na ten se chci podívat zvenku, nic jiného nepotřebuju. A zase můžu nahodit. Za chvilku nám to nastartuje. A my se přepneme do toho Chromu a tady můžeme už nám tady běží Rabbit, ten jeho management. Takže se můžeme přihlásit. Tak, co tady vidíme? Queues. Prázdný. Nic tady není, no jasně. Protože
nic tam neběží, nic jsme nic s ním udělali, to je to nastartovaná čistá instance Rabbita, tak není co by tady bylo. Takže co dál? No, my tam máme použitý tohleto, Gamey NetRabbitMQ, což je služba, teda extenze pro nete a na ovládání právě frontování v Rabbitovi. A to. Takže tady, co nás zajímá, je to, že tady jsou autocreate true, který já jsem použil, tak tím pádem já, když udělám jakýkoliv request na ten Rabbit, tak z toho přes ten Gamey NetRabbitMQ, tak on ty Q i ty extenze všechno sám založí, což je super. Takže já zavolám ten command, který tam máme, a on se o to postará. Já, takže půjdem zpátky do... Já už to tady je. Takže tak. Posobota, share. Tak. Půjdeme zpátky. A my tady máme... Já jsem to dělal takhle. Taková vychytávka. Která se dá použít. Jo. A my tady máme ve složce bin, když to otevřu, mám tady složku bin a v něj konzol, což je normálně v nějakým readme k contribute konzol, to přesně takhle je. A já, abych to měl jakoby co nejjednodušší na práci s tím, tak jsem si z toho udělal zase samostatný kontejner. On vychází z toho posobota web, z toho kontejneru, tím pádem tam mám všechno, co potřebuji v té aplikaci. Ale entry pointem je ta bin konzol. Takže což je vlastně úplně super, protože pak stačí zavolat docker compose run, což je v mém případě docr. A stačí dát docker compose run konzol. A už nám tady proběhla celý ten, už se zavolal to phpčka, vidím tady komandy, které můžu spustit. Takže já si skopíruju komand, který chci. Vlastně kromě těch tří písmen na začátku, to vypadá, jako bych to spouštěl vyloženě na tom stroji. A přitom to mám v kontejneru a na stroji mi nic nezavazí. Já to spustím, vidíte tam chyba. Protože tam musím uvést typ toho, co chci indexovat. Takže já chci indexovat artikly. Tak, proběhlo to, mám zelenou šipečku, takže úspěšný. Tak se podívám, co se nám stalo v Rabbitovi. V Rabbitovi už máme založenou frontu. Mám tady Elastic Update a má v sobě jednu zprávu. Takže super. Funguje to, založili jsme zprávu do Rabbita. No, a teď ji potřebuji zpracovat. A k tomu většina z nás používá konzumery. A používá k tomu supervisora. Ale best practice, která je u Dockeru, je taková, že co proces, to samostatný kontejner. Aby to bylo co nejlíp řízený, aby se to dalo co nejlíp zjistit, jestli to funguje, nefunguje, jak to běhá, neběhá a případně to vidět, konkrétně kontrolovat, co se stalo, protože ve chvíli, kdy mám v jednom kontejneru všechno a to se sesype, tak to spadne celý. Takhle mi spadne jen ta konkrétní služba. Takže to mám tady teda frontu, když se o ní podíváme, co v ní zadaný konzumer. Podívám se na tu zprávu, je tam prostě ten typ article a jaký má IDčko. Tak spustíme konzumery. Takže půjdeme do posoboty. Tak. No. A teď udělám takovou trošku fígl, protože ten konzumer asi nebude těch spoštět jako pořád, úplně neustále. Máme spoustu konzumerů, většinou i pro hodně webů, když máme třeba více jazyční weby s jakýma routing klíčema a to jako nechceme spouštět furt všechno ve většině případy. Takže to se dá vyřešit takovým jednoduchým, ani ne hackem, ale prostě řešením. Jestli uděláte spod soubor, uděláte si soubor třeba consumers. A co já tady vlastně mám? Já tady mám Elastic Update Consumer, tady vychází top, mám to zase a volám bin console, Rabbit and consumer a důležitý restart always. Čímž docílím toho, že kdykoliv ten Elastic Update spadne, tak se mi zase znova nahodí.
Takže vlastně takový supervisor. Ani bych musel cokoliv se supervisorem dělat, tak on se o tohle přesně postará. Postará se i o to, že když to spadne hodněkrát po sobě, tak to prostě zabije. No, jak to spustit? No, to už nebude, nemůže být obyčejný docer, docerů. Takže já můžu dát Docker Compose. Musím vydefinovat ty soubory, který chci, aby se mi spustili. A pak už to klasický. Takže. No. A teď, když se podíváme do Chromu, do toho Rabbita, tak tady máme nulu. Zpracovalo se to. Furt to běží na pozadí, jo? Tady, když spojíme do connection, máme ho připojený, ten toho konzumera. Když se budu podívat do toho Elastiku, už tady máme záznam, už to není tady not found index. Už tady máme ten konkrétní článek. No a když půjdu na homepage, tak už nám to je běží. Už je to kompletně celý, máme tady všechno a vidíme tady, že se tady natahlo, uložilo se do Redisu. Takže jako když dám druhý refresh, tak už je jenom jedna kverina z Redisu a všechno nám to jede. Takže tady to dáváme z Elastiku, který byl updatovaný z databáze pomocí Rabbita a konzumera. Všechno to neustále to běží. Mám tady stále běžící proces. Takže ve chvíli, kdy já přidám nový článek, což můžu udělat. Nový článek, pojmenuji ho velmi originálně test. Uložím si ho. Tak to se nám stalo. Článek byl přidán. Tady ho ale nevidíme. Ani když tam druhý refresh, tak ho nevidím. No, protože není indexovaný. Teda on už asi bude, ale to je ještě něco jiného. Takže. Tady vidíme, že je prázdno. To znamená, že se zpracoval v Elastiku ho máme. Testíček. Takže na frontendu není. No, protože tady tahám z cache a já tam nemám udělanou invalidaci. No, tak tady invalidaci to řešit nebudeme. To není předmětem této přednášky. Takže my si ukážeme spíš, jak s tím jako pracovat. No. Já mám zase takový jako alias. DCE, což je takový compose exec. A já můžu velmi jednoduše jít do toho Redisu, který tam mám. Víš, že tam mám Redis CLI a flush all. Jo, to znamená, to exec znamená proved něco v tom kontejneru Redis, co tam proved. Zavolej Redis CLI a flush all. Pustím, on mi odpoví OK. A v tuto chvíli, když půjdeme zpět na prohlížeč a refreshneme, máme zase ten test. Takže vlastně to, že si to takhle rozdělíme do těch jednotlivých kontejnerů, tak nám právě umožňuje to pak s tím takhle jako efektivně pracovat. Takže už tady máme opět všechno, co tady má být a jdeme pouze a jen z cache, žádná databáze, ani Elastic, jenom cache. No. A to je právě to, proč by to všechno mělo být rozdělení. Protože teď konc. Například se vrátím k tomu kompouzoru, jo, třeba, nebo to už je jedno. Ale já když potřebuji cokoliv spustit v tom, s tím, tak já dám jenom, když mám udělaný alias, dám docer composer. A je to, jako bych měl normální composer. Jo? Je to úplně to samý, jako bych měl normální composer. Když tady dám docer do, to znamená dump autoload, tak to udělám autoload. Takže ačkoliv nemám v počítači nainstalovaný vůbec žádný software navíc, pouze a jen Docker, tak můžu jenom se třeba písmenkama předtím volat absolutně všechno v tom kontejneru. Já konkrétně mám třeba DCE napovolání na Docker Compose Exec Web Bash. Takže já, když tady zavolám rmrf temp cache, tak vyloženě v tom kontejneru uvnitř mažu cache. Což může být taky něčemu dobrý. Tak jo, takže aplikace nám běží. Já se podívám, co se vám neukázal. Jo, takže máme tady ten web jako takovej. Expouzujeme teda pouze a jen port 8080.
Jo, tady správně ještě, ono to tady v tom kontextu to není úplně jako tak nutný, ale správně by to ještě mělo být právě definovaný to links, který zajistí, že se že na sebe opravdu uvidí ty kontejnery a hlavně, že ve chvíli, kdy já spouštím samostatně, že bych chtěl spustit pouze i ten web, tak on se nespustí, on musí k sobě nastartuje i ty ostatní. Jo, když bych to neudělal, když to nebyl vydefinovaný a pustil jsem web, tak on mi nastartuje ty ostatní, které je potřebuju. Takže samozřejmě, to je samozřejmě lepší definovat. To jsem jenom neukázal z nějakého jako spíš kolenosti. Takže konzole, to máme Redis konzoli. Takže vlastně aplikace nám běží. Všechno je to v pohodě. A my si ještě teda můžeme ukázat, že úplně stejným způsobem, velmi, velmi jednoduše, je pracovat i s NPMkem. Jo, protože všichni tady jako řešíme různý věci a opravdu důležitý je uvědomit ty základy. To znamená, že nepřeháně to s tou konfigurací. Prostě že stačí minimum konfigurace a na ten vývojový stack to stačí. Expozovat porty opravdu tam, kde je nutný. A já jsem zastáncem toho, že já potřebuji mít ten systém takovej, abych prostě ve chvíli, kdy budu se mi cokoliv stane s počítačem, tak já velmi rychle můžu přijít na jiný stroj, nahodit docker a jet dál. To znamená, že chci mít minimum závislostí přímo v tom systému. Proto mám ty aliasy, abych si zkrátil ten zápis, ale zároveň mi tam fungovalo všechno, jak potřebuji. Takže my si ještě můžeme ukázat ten node. Protože to dneska je to velmi populární v frontendový frameworky a Vue a takhle. Tak si ukážeme něco s tím nodem. Tak já si tady udělám složku Nuxt, protože si rozjedeme Nuxt. Já si v něm udělám zase soubor docker compose. Tak. Jsme klasicky, tam není žádná změna. A víte, mi nebude změna skoro nikde. Services. Jmenujeme jí Node. Vyjdeme z Node. Latest, volumes, tam kde jsem, tečka app, tak workdir app třeba. Tak a command dávat jich moc nebudeme. No. Takže mám takový jednoduchý zápis, nic víc jsem neudělal. Ve chvíli, kdy půjdu do složky Nuxt, si to, zavolám si CCR, docker compose run, node a npm, třeba v, když vidíme, co se tam stane, tak mi to vrátí verzi npmka v tom node, což je super. Prostě nemám instalovaný žádný node ani npmko, ale mám ho. Takže já teďka můžu nakrásně dát init. On mi prostě udělá inicializační package JSON. Jo, když se podíváme, máme tady package JSON. To je super. Takže teď si můžu tak krásně dát npm install create text toto. Tak, to správně, doufám, že jo. Tak a už mi jde klasický nodová instalace z node.js.com. Počkáme, až to dojde, doufám, že to nebude moc dlouhý. Tak. Takže takhle jednoduše já si vlastně můžu volat věci právě npmkový, který třeba standardně nepoužívám, nebo i právě věci typu watche, když ne vždycky každý používá neustále, protože nejsme frontendáci, tak neustále nějaký watch na styly, tak si jenom pustím, když ho potřebuju. Takže máme instalovaný create next app. No a teď já už můžu zavolat zase ten svůj slavný node a od jistý verze nodu, tady je npx, až spouští právě ty lokálně nainstalované balíčky. Takže já můžu říct, že chci vytvořit nuxtovou appku a chci ji v tom místě, kde jsem. Já to všechno odpálím, nebudu to tady jako vůbec řešit. Chceme jenom pro ukázku
kde? Se nám nainstaluje. A za chvilku budeme ready. Můžeme vyvíjet ve Vuečku. A pak už si ukážeme teda, jak to nastartovat. A to samozřejmě lze využít i k jiným věcem než k instalaci toho k balíčku, ale právě například k voči. Jo, tak už tady máme, že jo, já se jako nás pustí, což tady jsem udělal úplně dobře, no, ale tak tam asi jarn nebude, že jo. Tak jo. Tam je celo. Jarn def. Jo. Takže když se podíváme, co to napsalo. Localhost 3000. Už tam běží ta nutová aplikace. No, ale já tady vím, protože už jsem to s tím pracoval, že to není tak jednoduchý. Protože ono to běží vyloženě na to localhost, což my nejsme localhost. V tom kontejneru localhost není to nějaká IPina, ale to je velmi jednoduché, se dá vyřešit. Takže my to tady trošku rozšíříme, a to o dvě věci. Že když mám při spuštění, teď konc bude yarn dev, porty budou 3000, 3000, to víme, ale my víme, že tady bude environment proměna, to bychom si přečetli v napovídání. Tak, já ji musím definovat takto. Tak. DCD, tím to celý zahodíme. Tak, dáme DCU. Tak, DCLF, tak tam pouze log F, note, a můžeme se podívat, co se nám tady stalo, nestalo. Compiling server, compiling to. Tak, skočíme si do Chromu. Můžeme se podívat, jestli kromě krásný po soboty nám poběží i vápka. Jo, běží. Takže prostě za, nevím, ani ne 5 minut, 10 minut jsme si rozdělili základní Nuxtovou aplikaci, která samozřejmě i běží v def režimu, takže cokoliv v ní zmíním, tak je i hned propsaný. Což si myslím, že je super. Žádná složitá konfigurace. A právě tím, že tady mám tu command yarnf, takže tady, když bych potom dal například v případě gruntu npx grunt watch, tak kdykoliv tenhle ten servis spustím, tak se mi kontrolujou watch závislosti a lesy a všechno se pře. A všechno se to potom může zbuildit za běhu. Takže já si myslím, že to by asi mohlo být všechno. Já teď se přiznám, že úplně přesně nevím, jak jsme na tom s časem, Honzo. Jak jsme na tom s časem, já jsem se trošku zapovídal, tak jenom abych věděl. Na tom dobře, máme ještě 5 minut k dobru, takže máme o 5 minut víc čas na otázky. Máme krásný 15 minut na otázky. Dobře, tak já ještě v rychlosti ukážu jenom jak se definuje Xdebug, ale to už nebudeme rozjíždět, jenom ukážu konfiguraci a přejdeme na otázky. Jo? Jasně, pojďme na to. Tak jo, takže Xdebug je taková jako naše modla, bez toho bychom se asi moc nehnuli. A ta konfigurace není složitá, ani trochu. Já si tady jenom otevřu, nechám vám Kubo, slyšíme se?
Se omlouvám za výpadek, máme problém s připojením. Za minutku jsme zpátky. Tak měli bychom být zpět. Já tady zapínám sdílení obrazovky a mělo by to být vidět. Napište mi prosím do komentářů, že všechno funguje. Jo, yes, mi. Jo, už píšou, že je. Můžeme jet. Takže jedem. Dobrá, tak jo. Takže koukám tady, že XDebug byste chtěli vidět ještě. Tak já teda možná trošku přetáhnu, jestli dovolíte. Nebude to tak nadlouho, si doufám tvrdit. A zkusíme rozjet XDebug. Takže... takže tady máme nějakou základní konfiguraci pro ten XDebug. Jo. Já tady mám skopírovat teda dvakrát, abychom to viděli. Takže... Jediné, co já vlastně potřebuju, tak potřebuju toto, což mi zajistí ten, nevím, si vezmu x, tady mám, takže mám tady nějaký server name, v mém případě jsem nazval posobota.test.cz, mám tady nějaký IP, který já používám. Jak jsem říkal, je tam nějaký zástupný znak, ale bohužel neznám, které si pro Linux je, takže já používám vyložené IP, protože IP mám na většině místě statický, takže není důvod je nějakým způsobem modifikovat nějakým aliasem. Takže tohle je věc, která by nám měla stačit. Já teda mám tady trošku jinou cestu, takže to je docker xdebug ini. Jenom jsem to skopil a mám to přesunout až sem. Jo. Takže, tak. Teď já se tady ještě musím podívat. Tady teda zkouším tady z toho, dám tady IPA. Potřebuji se podívat, jakou mám aktuální IP adresu, protože to teda nevím. A teď jsem mimo síť, kde normálně bývám, takže... Jo. 32. 8, co? Pardon. Je to malý, tak se v tom ztrácím. To je.
Protože jsem se v tom teda trošku ztratil. Jo, tady. No, jako poslední. Ta 115. Tak, já zkusím si to opravdu ono, abych neklicel. Jo, je to ono. Takže. Definujeme si toho osta takto. Tak. A skočíme po složku vejš, zadí po soboty. Já to stopnu. A znovu nahodím. On co tam bylo? Jo, to jsou orfanci, to neřeším. Takže běžíme. A zkusíme udělat request. Po sobota. Jo. Se mi to věřil špatně, čekat moment. Aha. A teď možná jsme se tomu trošku zasekali, ale jak jsem říkal, bohužel ten xdebug to mělo být pouze, pokud by to jako se nestíhalo, pokud bylo víc času, takže tam nemám úplně připravený, se přiznám. Takže tam, pokud by byl jako nějaký větší zájem, tak můžu případně ukázat později, abych teď tady jako nezdržoval. Jo. Tak bohužel, tak si můžeme ukázat, můžeš ukázat na jiném projektu, jenom jestli to. A teda vidíme, že to funguje. Ale to bych musel mít internet. Ne, tak se omlouvám. Ale tato konfigurace, jako, tato konfigurace xDebug je vyzkoušená, že funguje. Já si myslím, že problémem tam bude to, že já tady nepoužívám Nginx Proxys alias sama. Že používám vyloženě na tvrdou localhost, jo? Že za normálních okolností já používám proměny, takže tady mám, například bych tady měl to právě to po sobota.cz.test, který by mi to zprovoznilo. Možná můžu připravit a pak se třeba na chvilku ještě vrátit třeba po další přednášce na rychlou ukázku, když by to šlo. Tak jo, takže za mě asi teda takhle všechno. To si myslím, že určitě možný je a případně je taky možný, můžeš natočit follow-up video, který potom se dá zveřejnit v té přednášce, která bude vyvěšena samozřejmě na YouTube, na kanálu Nete Framework a do komentářů, respektive do popisku toho videa, bychom potom dali odkaz, pokud souhlasíš. Jo, určitě. Super, tak pojďme teďka přejít na otázky, které tady už máme připravený. Na streamu už by měly být vidět, případně jsou tady, poprosím vás ještě, hlasujte na slajdu, pište ještě případně další otázky a já teda začnu tou, co tady má nejvíc, 8 palců. Takže Tomáš Kropáček se ptá, ahoj, máš nějakou zkušenost s integrací Docker v PHP Stormu? Případně ne, doporučuješ, můžeš popsat silné, slabé stránky, názor obecně? Na tu integraci. Bohužel, teda nevím, jestli bohužel nebo bohu dík, ale já tím, že právě používám ty aliasy, které vám teda potom taky nikam nazdílím, protože mám nikde na GISTu, tak tu integraci nepoužívám. Já mám vlastně ten můj stack, vlastně, když vyvíjím, tak opravdu vypadá nějak takhle. Já teda ještě na chvilku nazdílím obrazovku jenom, abychom si to ukázali. Mám prostě kód, pod ním mám puštěný neustále terminál, a když potřebuju cokoliv, nejčastěji používáme autoload z kompouzoru, tak používám docela kompouzor, dump autoload, případně když instaluji nějaké závislosti nebo takhle, případně promazávám. Mám spoustu aliasů, takže jakoby nepotřebuju tu integraci a jednou jsem ji zkoušel, ale opravdu jenom chvilku a úplně se mi to nějak nepozdávalo, tak jsem o to opustil a tím, že mám ty aliasy, tak jsem to neskoušel. Dobře, pojďme na další otázku. Tomáš Kulhánek se ptá, sice je to na devstack, ale to rozdělení per proces provozuješ i na produkci úplně stejným způsobem. Popřípadě, na co si tam dát větší pozor? Jakože provozuju to
Taky na produkci, samozřejmě na produkci nepoužívám vyložený Docker Compose. Tam používám buď to předpis Docker Compose, ale používám tam třeba Swarm, který to umí nějakým způsobem řídit líp. A nebo samozřejmě pak máme Kubernetes nebo takhle, a ty na to má speciální joby, jakoby speciální předpisy. Takže jako tenhle předpis je spíš pro ten dev stack, ale myslím si, že úplně stejně by to mělo fungovat i na produkci, s tím, že tam je důležitý spíš si ohlídat resursy, aby to prostě nevyžralo všechno a aby to prostě fungovalo tak jak má. Tady je trošku problém, že tím, že Docker a Docker Compose jako takovej neumí to spustit ve správném pořadí a počkat na sebe ty služby. Takže ve chvíli, kdy se může se stát, že ten Rabbit bude startovat dlouho, ta služba Rabbitu, a tím pádem ten konzumer spadne, protože mu prostě hodněkrát po sobě se mu prostě opakuje, že mu prostě ten Rabbit neodpověděl a on tam prostě najde, si myslí, že tam je chyba a vypne se a už se nerestartuje. A to bohužel Docker jako takový sám o sobě neumí, aby to opravdu pohlídal a počkal si na ty služby, až nastartují. Takže tady to je opravdu ta moje konfigurace, tady to je spíš pro ten DevStack, protože na té produkci si umím představit trošku jiný nástroje než Compose. Mm-hmm. Díky. Další otázka. Kubo, to spouštění místo supervizoru je super, ale dá se nějak udělat i to, aby se to spouštělo každých x minut, nebo k tomu je potřeba nějaký lepší nástroj? No, zase, Docker Compose jako takový to neumí. Lze buď to použít krona na hostovi, což je takový jako základní pattern, který se dá použít, že vyloženě kron na hostovi bude volat Docker Compose run a ten konkrétní kontejner v nějakém intervale, nebo případně zase tady máme Kubernetes, která má vyloženě cron joby, kde se to definuje. Ale vyloženě jakoby cron tásky ta Compose neumí. Já jsem to takhle trošku jakoby hackoval tak, že když jsem měl službu, která dělala cron každou minutu, něco sypala právě do front, do Rabbita, tak jsem tam měl vyloženě jakoby vlastně jakoby infinity bash, který vždycky vypušoval ty zprávy do Rabbita, pak tam měl nějaký sleep a pak spadnul a ono zase nahodilo znova a tím jsem si zajistil, že to tam jako budu sypat cca, protože jsem nepotřeboval přesně, tak jsem tam si to, takže to bylo cca prostě každou minutu. Ale samozřejmě to je takový jako hack, který se dá využít v nějakém jako specifickém use caseu a není to určitě jako pattern, který bych doporučoval. Další otázka. Budou k dispozici ty Docker YAML, Docker Composer YAML a další konfigurační soubory? Luboš by si to rád vyzkoušel sám doma. Určitě. Tu po sobotu celý ten sandbox určitě někam pušnu a potom budou k dispozici odkazy na GitHub nejspíš. Ať už na ten gist, na ty aliasy, nebo i na celý ten projekt. Michal se ptá, odkud se vzaly ty zkratky DCU, DCS a tak dál? Jo, no je to jako něco je víc, hele, asi takhle, já tam zase ještě takhle hodím v obrazovku, jak to vidíme, takže pojď po soboto, tak hele, cut, tilda, chrc, jak to máme, něco dává větší smysl, něco dává menší smysl, Docker Compose U, Docker Compose Up. Standardně používám přepínač D, protože nechci to mít, aby mi to někde běželo v nějaký konzoli. Takže ten tam jakoby nemám uvedený v tom aliasu, ale vím, že tam prostě je. Docker Compose D je down, což je smazání kompletně celého stacku, což je stop. A pak mám právě ps, což je ps. A tyto DCL vždycky znamená Docker Compose. A pak tam mám ještě nějaký další aliasy. Například tady dole alias CC, který mi spustí jak smazání celého Redisu, tak i smazání cache souborový. Takže to jsou aliasy normálně v systému? Jakoby v ano, aliasy, přesně tak. Já používám OMIZ shell a normální aliasy v bashi. Mm-hmm. Dobře, já myslím, že už navíc otázek času nemáme, ponieważ už je 16:10
Ale já bych ti poprosil přesto ještě poslední věc, kdybys bys to mohl jako zhrnout dohromady. A mohl bys jednou větou zhrnout výhody a nevýhody přístupu použití Dockeru ve vývojovém stacku? Hele, za mě je úplně ten největší výhoda. Pokud tak se tak aspoň trošku se s tím jako člověk moc jako se neutápí, tak je, že to je fakt jednoduchý. Že na pár řádků si napíšeš, cokoliv potřebuješ. A i pak jako updatey těch aplikací, když potřebuješ povýšit PHPčko, tak nemusíš prostě řešit, jak to se nainstalovat. Prostě udělal to někdo za tebe. Jo, pokud nemáš taky specifický use case toho projektu, tak prostě změníš čísílko, dáš down, up a jede ti to. To je první velká výhoda za mě. Druhá výhoda je za mě to, že když to fakt člověk dodrží a nic nedá bokem, to znamená, že všechno běží v Dockeru, tak i velká výhoda je, že když mi odejde počítač, tak všechno mám zaverzovaný na GitHubu, na GitLabu, to už je jedno, kde je Bitbucketu. Já ten počítač můžu nahradit během hodiny za něco jiného a můžu jet dál. No, což si myslím, že je taky strašně důležitý. Hele, já jsem, teďkon jsem střídal počítače, střídal jsem systémy, protože jsem hledal, co mi bude nejvíc vyhovovat. A vždycky jsem byl schopný za hodinku, dvě ten počítač mít celý nasetapovaný. A to nemluvím o Dockeru, ale o celém tom stacku, ať už SSH klíče, cokoliv, aby zase schopný vyvíjet. Což si myslím, že je taky velká výhoda. Ale abych jenom nechválil, tak je tam prostě vidět, že to je prostě Linuxový. Takže to nejlíp funguje na Linuxu. Musím říct, že na Docker na Macu funguje dobře, ale prostě je to pomalejší. Je to pomalejší, je tam prostě vidět nějaký ten problém s tím file systémem a třeba jako Xdebug je tam v některých případech až skoro nepoužitelný. Jo, pokud někdo je fakt zvyklý na rychlý vývoj tak a nemá Maca za 100 tisíc, 150 tisíc, tak prostě to je opravdu slabý. A teď jsem teda bojoval ještě s Windowsama, ale tam tím, že Windows už jsem přes 2 roky neměl pořádně v ruce, tady co se tapoval, tak to nebylo úplně ono. Dělalo to takové jako divné věci, ale to možná už bylo taky tím, že jsem to delší dobu neměl v ruce, takže už jsem z toho trošku vypadnul. Takže aby tady ty nevýhody, které jsou spojené hlavně s tím provozováním jako takovým toho Dockeru, tak aby se to jaksi převážilo, tak dává smysl pravděpodobně u projektů, který mají hodně závislostí, hodně služeb, který potřeba pospojovat dohromady, kde ten setup je jako toho projektu, je jako velký množství času. Chápu to správně? Jo. Takže pokud mám prostě mikrosajtu, kde mám, já nevím, CSS-ko, HTML-ko, třeba formulář, kontaktujte nás, tak tam to asi nedává smysl, ne? No hele, jako smysl to nedává, já to takhle používám, ale jenom z toho důvodu, jak jsem říkal, já si fakt snažím držet to, abych fakt v tom hostovi neměl nic, jo? Že pro mě i ta instalace toho PHPčka na té lokální mašině je něco, co nechci. Že za mě je prostě daleko jednodušší pro mě si definovat jednoduchý jako jeden kontejner jenom s PHPčkem, který mi třeba zavolá statý na vygenerování z toho souboru a pak mi to expozuje, než abych si jako instaloval PHPčko. Jo, takže ano, třeba na tohle malou věc to třeba může být overkill, ale já to jako risknu a obětuju za to, že opravdu pak nemám v tom počítači nic a můžu ho prostě takhle vzít a vyměnit za něco jiného. Dobře, tak děkuji moc za přednášku a teďka si dáme chvilku pauzu. Já myslím, že bychom měli zvládnout začít v 16 hodin a 20 minut. Dobře.